V mém věku už takovej žádnej ani není. Neradila, aspoň se může naučit od nejlepších. Ne. Takže asi ne ode mě, ale od jiných by se mohla učit. Ne, vůbec. Ne. Nevadila asi. Ne. Vůbec ne, asi ne. Ne. Už jsem to zažila, a ne, nevadilo. Tak nevadí nikomu, vidíte? Už mám. Asi ne. Ne, vůbec. Tak to odřu já, no. Ne. Se učím. Takže odřít, kámo, že to je právě, kámo, já to beru jako absolutní výhodu, ty vole. Že je prostě neskušená. Asi ne, člověk si... Ta byl houska? Běh na dlouhou trať, ale... Zaučíme. Musí nám naučit. Asi ne, musí si ji naučit, co chceš sám. A tak tam mi dává, kámo. To je lepší, ne? Tady je hodně dobrá. Ne. Ty vole. Kamaráde. Ne. To se mi líbí. Ne. Ne, vůbec. Navodilo. Asi ne, kdyby byl jako poddajnej a dal by si nějak vycvičit. Já bych ji naučil. Ježiš, tady! Jako, Ne. Jsi starý manžel, fotr, ty vole. Tady kudy děláš? Já bych ji naučil. Spolu nějak. Taras. Já rád jako dělám tutoriály a vysvětluji. Asi, jo. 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 A jo, to je podle mě stavební kámen všech vztahů. Jako. Ale hovno. Jo. Vůbec to neví. To prostě klapa v postoji, neklape nic. Všaky, ale... Asi, jo. Všaky to naučíš? To by asi vadil. Co? Kamo, lepší je, když si to naučíš ty, než když si to naučilo třeba 50 borců před tebou, vtf. Jako kdyby to bylo fakt úplně problém, tak by mi to vadilo, naopak v tom vztahu. Když by to bylo třeba nějaká jednorázovka, tak by mě to vadilo, když by to byla přítelkyně. Kdyby byly chcete, tak ne. Tak. Ne, právě, že i když to je jednorázovka, tak je to dobrý, kámo, protože když je neskušená, to znamená, že nemá zkušenosti. A to znamená, že je prostě taková stydlivá, jakože... A to je hrozně hezký, kámo. Když prostě jako bys jí došuka, tam ona je taková jako... Že neví, co má prostě dělat, víš, a to mě se to hrozně líbí, jako. Že tak prostě, to, jakoby jak na ní vidíš, to prostě ten jako stres by se dal říct, že mě to jako zrušuje, když jako já můžu být jako ten predátor. A ona je prostě... Víš, jako prostě štěňátko a já, ty vole, teď tě zamiluju. To chápu a myslím si, že to je to hrozně dobrý. Lepší. Podle toho, jestli bych byl do ní úplně zamilovaný nebo ne. Ale kdyby to byl jako kluk, do kterého bych se zamilovala a pak by z něj vypadlo, že je panic, tak by mi to asi nevadilo. To bych ti řekl až potom, kámo, třeba nevím teď jako. Asi... Ne. Ne, nevadilo. Ne, nevadilo. Nevadilo. A věc toho, že je neskušená, ještě neznamená, že neumí šukat. To jsou taky dvě rozdílné věci. Může být týpka, která šukala se s toma borcama a furt může být brainer. Takže... A může být borka, co prostě jde poprvé šukat a hnedka to je ty vole bohyně lásky, majitelka sexu, CEO of vagina. Asi ne. Ne, nevadila. Teď už asi jo. Asi ano. Asi jo. Aaaa, mi taky dává. Asi ne, kdybych s ní doopravdu... Že co, strašně tě vzrušují bezbraný holky, ale p***, kubíku. Ale Ondřej, bláha. Hodně času. No jako není to úplně problém, ale preferuju ty zkušený. Nevím, měl bych z toho obavy, co se může stát, co se může stát. Kdyby se rychle zaučila, tak samozřejmě... Každá je CEO of vagina, to je pravda, každá holka je vlastně CEO of vagina. What the fuck? A nej problém, ale pokud by ten pokrok nebyl tak rychlej, tak je možný, že díky mý netrpělivosti by to nemělo dlouhého trvání. Toče to ne. A zároveň ještě mě nekáč. Miluju Benešov. Tak sváně. Čili jaký máte vy závislosti? Moje je asi nikotin, kofein, masturbace, League of Legends, peníze. Benešovský chleba. Na tom jsem fakt závislá. Každý den si kupuju čerstvý benešovský chleba. Ten miluju. Asi na telefonu. Na mobile. Na sociálních sítích, no. Na Instagramu. Na telefonu. Na mobilu. I na mobilu. Já třeba na telefonu moc nejsem, kámo. Myslím, že jsem třeba větší čas, větší procento času jsem asi na počítače, na mobilu. Je to tak 80 na 20. No já 75 na 20 je maximálně. A na mobilu jsem většinou, když jsem v posteli, nebo když jdu ven. Na mobilu jsem jenom, když nemůžu být na počítači většinou. Na telefonu, bohužel. Na telefonu? Asi na telefonu, bohužel. Na sociálních sítích a na čokoládě. Na sladkém. Jídlo. Na cukru. Na sladkým. Bramburky. To já ráda jim. Na hudbě. Na hudbě. Na hudbě, jídle, na sex. Ježiši Maria, to je natržená, ty vole! Na sexu, jak kdo to řekl? Ne.
Tak to tak, kámo, neexistuje závislost na sex, to nemám, nevěřím, kámo. Jako já mám taky hodně rád sex, ale jako dokázal bych třeba rok vidět, že bez problému, kámo. Bez problému. Kdybych měl motivace, tak jo, kdyby mi někdo řekl, hej, dostaneš milion, když se rokem budeš šukat, úplně bez problému, úplně bych to dokázal se bez toho obejít, jako úplně, úplně, úplně. Mě by ti třeba čokoláda. Na přítelkyni. Existuje, podle mě to jako říkají ty lidi, aby jako zjeli jako se záležel na sexu, šukám každý týden, bo jsem prostě frajer. Na rodině. Osobní klid, prostor. Na uklízení. Asi na blízkých lidech. Na společnosti lidí. Potřebuji mít okolo sebe lidi. Nemůžu být pořád sama. Písničky a kamarádi. Na kamarádech. Na tom furt něco dělat. Na sportu. Jako rok bez masturbace, to by bylo něco jiného. Ale masturbace není jakoby sex, závislost na sexu. Jako masturbace to bych asi nedal. Je za milion ročně, bohužel. Jsi na hokej, na pohybu. Na sportování. Na sportě. Sport. Asi na pohybu. Sport. Na sportu. Na sportu. Tak, kež bych to taky tak měl. Na kotkách. CSko, taky s klukama kolouko, to je taková zabijící hra. League of Legends. Na basketní hru a pak to je několik hodin na tabáku. Asi na nikotinu. Na nikotinu. Na nikotinu. Na nikotinu. Asi na kouření. Tabáček. Na tabáku. Tabáček. Dobrá tabák. Žvíkací tabák. Siberky. Když mám den, tak na velu. Tabák nedávám. Pivo. Dala na alkohol. No, poslední době na alkoholu. Na kratomu. Jsem tam na alkoholu. A víně. Na týpeka. O tabáček, nikotin, siberka, alkohol, co? Na alkoholu a víně. Práce. Asi na práci. Kofe. Če, za chvilku tady budeme McDonald. Bude tady McDonald za 7 minut. Jo, na kafe, 100%. Jasně, energetický nápoje, jednoznačně Crazy Wolf. Če, nikdo tam neřekl žádnou drogu. Měla to nikdo není závislý na droze, jo? 50 korun českých, zapínám lolko na to jedna v jednu. Nilaro, OK, ale budeš se počkat, až si dojím mekáč, aby měl sílu. Mám tady za 5 minut. Česká, že jsme to mekáč. Další, body count futbalistů. Čeko, jestli ty pěte si, jaký bude průměrný body count futbalistů od věku 18 až 25 let. Ty pěte si, čet. Ty pěte si. Tohle má 8 minut, nice. Body count futbalistů. 5 otázek pro futbalisty.